teď konečně poznáš, jaký to je, když přijdeš o všechno, co jsi kdy vydobil. O všechno, na čem ti kdy v životě záleželo. Poznáš, jak jsem se cítil já. Kocoura. A oslíka. Hele! Ahoj, zlata. Omlouvám se za zpoždění. Jsi v pořádku? Teď už jo, když jsi ty u mě. Tak co, krasoni, sundáš mi to, abychom si to mohli vyřídit jako chlap se zlobrem? To zní hezky, ale já mám lepší nápad. Fiona! Pustte mě! Tentokrát nic nepokazíš, zlobře. Zapte ho! Kdo to sem zasleze? Artý? Kdo si myslí, že by to mělo takhle skončit? To chcete být až do konce svých dnů zloduši? Ale my jsme zloduši. Nic jiného neumíme. To jste nikdy nechtěli být jiný? Tobě se to lehce řekne. Ty nejsi zlej, zakletej strom. Ty magoři, neposlouchejte ho, zapte je! Prvou už tady chce říct, že je dost těžký sehnat práci, když je celý svět proti tobě. Jo, díky, Duba. Chápu, máte pravdu, jasně. Nejsem sice strom, ale kdysi mi jeden můj dobrý kámoš řekl, že to, že vás svět má za zloduchy, nebo zlobry, nebo třeba ňoumy, neznamená, že jimi jste. Hlavně, co si člověk myslí sám o sobě. Pokud něco opravdu chce, nebo pokud touží být lepším, tak jediný, kdo mu stojí v cestě, je on. Já? Na něj, chlapi! Ne. Co chci říct je, že každý je svého štěstí strůjce. Vždycky jsem si přál hrát na flétnu. Já si chci otevřít lázně ve Francii. Já pěstuju narcisy. A jsou překrásný. Právě začíná nová éra. A teď se všichni pokloňte svému králi. Příště musíš líp mířit. Ale tohle měl být můj šťastný konec. Tak toho budeš muset hledat dál. Páč, já se toho svýho nevzdám. Mami? Je tvoje, jestli ji teda chceš. Je to jenom na tobě.
dovolením, tady sedím já. Dobrá, seňore Hokuse Pokuse, přišel čas napravit způsobené křivdy. I když to kočičí lízání mi dělalo dobře. Cože, ty jsi mě lízal? Dobrá, dobrá. Takže, ucítíte lehké štípnutí, možná svědění v dolní části těla. Ale mělo by to zabrat. Jsi už zas... Jsem to zas já! A já nejsem ty! To je bezva! Jejde. To se vsákne. Co jsem říkal? Z toho kluka bude skvělej král. Ale z tebe, Šreku, by byl taky. Mám teď na práci důležitější věci.